Tohle je kufřík, který mu říkám Fifka kufr, to mi dal kamarád Fifka a je zvláštní tím, že on je takový jako nafukovací, tam se vejde vždycky všecko. Například teďka tam dám hypotašku, název vymyslela moje žena a znamená to taška pro hypochondra. Jsou tam prášky proti smrti. Pak je tady speciální pelhřimovská mast na puklé paty. Tím já trpím, to mám po mamince. Ona měla taky, tady je maminka za mladá. Ona byla, myslím, krásná, když tady je retušovaná. Ježiš, já jsem zapomněl si vzít trenýrky a trička. Takže když jedu na 4 dny, dnešek se nepočítá, tak vemu 4 trenýrky a 4 trička, tak jsem hygienický. Já jsem byl vychovávaný na jednu stranu láskyplně od maminky a na druhou stranu dost tvrdě od táty. A mou nevýhodou bylo, že jsem byl ten druhej Zdeněk po tom, co umřel. A jaký byl? Já nevím, on umřel a teprve potom jsem se narodil. První Zdeněk Svěrák, ten byl moc pěkný kluk a jak vzpomínali, měl takový veselý řeči, vejšplechty. No a když mu bylo 5 let, tak šlápnul na rezatý hřebík a zemřel na otravu krve. Ale že se jmenuješ úplně stejně jako on, já jsem jako za něj, rozumíš? Abych jim ho nahradil. Jseš takovej náhradník. Ještě než odjedeš, abych tadyhle potřebovala podepsat popelnice. Jakože nám je odvážejí. No, ale kde, Bobe? A budeš chtít sebáka? No, to mi udělají, prosím. Nevím, jestli to mají jinde, ale v našem divadle je to výraz pro jídlo sebou. Buď má někdo sebáka a nemusí do hospody, anebo ho nemá, a tak pak se musí někde najíst. Tak čau. Ty udělám jak křížek, tak si mi tam nezabiješ. To, že mě poslali na 6 neděl na Šumavu na sokolský tábor, to byla pro mě taková rána. Takovou dobu bez mámy a bez táty, že jsem psal zoufalý dopisy. A tam byla ale cenzura na tom sokolském táboře, tak jsem to psal pod známky. Jsem pod známku napsal "Přijeďte si pro mě". Zalepil jsem to a dovnitř mi tam napsal "Odlepte známku".